Víte, že vám papírové kapesničky na záchode mohou kdykoliv dojít? Využívání toalet každý den způsobuje úbytek papírových kapesničků. Co proti tomu děláte? Nic? Máme pro vás řešení. Srdečně vás vítám, milí diváci. Dnes vám představíme naprosto revoluční nástroj. Můžete s ním dělat cokoliv chcete, a to všemi možnými směry. Toaletní papír. A čím je vlastně tak revoluční? Má tři vrstvy, je 15 metrů dlouhý, vyrobený ze 100% celulózy, a vhodný také i pro malé děti. S naším toaletním papírem se vám už nikdy nestane žádná katastrofa. A kolik takový papír může stát? 8 rolí dostanete od nás za pouhých 39,90. A to není vše. Pokud zavoláte i hned, tak k této fantastické nabídce dostanete také toaletní čistič WC Fel úplně zdarma. Tak neváhejte a volejte.